Takže holky, nazdar lidi, já jsem Kubi a vítám vás u svého dalšího vlogu. Dneska je 26.5. a my jedeme na oslavu narozenin, bude to dvoudenní, takže udělám takovej dvoudenní sestřih jakoby tohodle vlogu dnešního a zítřejšího a sestříhám vám něco z té oslavy. Sestříhám vám něco z té oslavy a z cesty tam, z cesty zpátky. Takže jo, užijte si vlog a jdeme na to. Does that make you so mad?
misused mistakes too long. Takže lidi, tohle by bylo pro tenhle blog všechno. Vy jste si určitě všimli na začátku vlogu, že jsem říkal, že tenhle ten blog bude dvojdenní a vlastně tady ty záběry byly jenom z jednoho dne a je to jenom z jednoho prostého důvodu. Že tenhle ten druhý den, jak jsem vám říkal, že budu natáčet vlastně v sobotu, jsem natáčel ten první den a v neděli, dneska v neděli bych měl natáčet druhý den, ale nenatáčel jsem ho kvůli tomu, že se uklízal vlastně ten sál, kde byla ta oslava a potom se už tak nějak třeba jenom chvilku blbl s kytinou a potom jsme vlastně jeli domů, byli jsme to ještě pořádně vyřízený, kde jsme vyřízený, no a vlastně jsem neviděl důvod, proč by natáčet, nebudu vám natáčet vlak, že jo, jak pořád jede, prostě by z toho už nic nebylo, takže jsem vlastně natáčel jenom ten jeden den, což byla ta sobota, ta oslava. Takže já doufám, že jste si tenhle ten vlog užili. Já jsem si tu oslavu taky docela užil. A oslava se mi líbila. Kristýnka byla spokojená, přítelkyně taky, její brácha taky, takže to bylo všechno moc super. Takže lidi, já vás poprosím, jestli se vám tohleto video líbilo, určitě nezapomeňte zanechat like. Pokud máte nějakou připomínku ke mně nebo k tomuto videu, nezapomeňte se nechat komentář. Pokud nemáte ještě u mě odběr, určitě dejte odběr, nebudete toho litovat. A jo, my se uvidíme u dalšího vlogu nebo dalšího videa. Zatím se mějte a čau!